tady v konkrétním prostoru v přímý konfrontaci s divákem. Určitě v galerii. A moje díla prezentujem radši v galerii. Prezentácia na sociálnych sieťach pre mňa nie je úplne plnohodnotná, čiže v galerii. Naživo. Ať už to je galerie, ať už to je u mňa v ateliéru. Ja si rada prezentujem na oboch miestach. Tak už pri tvorbe svojich maleb přemýšlím nad divákem a nad tým kontaktem mezi obrazom a divákem, takže v galerii. Určite v galerii. Výstava je vždy pro mě největší radostí, které může být, protože svá díla ukazují světu. Raději v galeriích a asi obojí. V galeriích, protože mýho umění je hodně důležitý, aby se ho člověk prohlídl naživo a prozkoumal naživo. A zároveň se ráda setkám i s lidmi osobně, mnohem radši než přes socky.